zkusí zatroubit. Krásný den, vážení diváci. Tímto staroslovanským způsobem vás svoláváme k tomuto videu a zároveň vítáme našeho úžasného hosta, Zdeňka Ordelta. Dobrý den, díky za pozvání. Když jsme u toho, co to bylo za nástroj a co jsme právě slyšeli? Tak tento nástroj, který jste právě slyšeli, používáme na našich obřadech v přírodě. Vlastně k tomu, abychom pozdravili síly přírody, abychom se nějak naladili a možná jste i cítili, když jsem na to troubil, že to dělá takovou silnou energii, takže nás to i tak jako vnitřní naladí a v podstatě tím komunikujeme nebo zdravíme vlastně třeba světové strany nebo nějaké síly, které v přírodě fungují. No a zároveň nás velice baví ten zvuk. Takže prostě to je. A je to starý tradiční nástroj, který naši předkové používali dávno a v těch dávných tradicích vlastně najdeme všude po světě tento nástroj v různých formách, který vlastně je, hlavně slouží k tomu pozdravit naše bohy. Úžasné, to, co jsme slyšeli, opravdu to rozvibrovalo celé studio, nás všechny. Skvěle. Pojďme začít klidně tím, že nějakou dobu jsme se tady neviděli. Co se děje u tebe nového? Co bys si chtěl třeba zmínit? A jak vlastně vnímáš svoji teď aktuální práci? Zkus tady tohleto nějak rozvést, uvést. No, tak jako musím říct, že tato doba pro mě byla dost jako zajímavá. Jako novinek se tam bavilo spoustu. Myslím si, že jako spousta lidí, si i já procházím různými přechody a přírody. Obzvláště, že ta doba, která teďka prošla, ty poslední 3 roky, byly dost jako nároční a opravdu jsme si všichni hrábli. Já osobně jsem byl nucený hodně cestovat, hodně jako transformovat věci, ale díky tomu neustálému opravdu, že člověk musel opravdu skákat dopředu, ne už jako malýma krokama, velkýma, tak jsme se dostali do stavu, který je vlastně úžasný, jo, který vlastně mi způsobuje velkou radost a když to jako opravdu nemám jednoduchý, tak prostě ta radost tam je. Myslím si, že ten největší úspěch, který jako asi teď máme a slavíme, tak je to, že vlastně v tomto momentě, asi jste uslyšeli, se nám podařilo zlegalizovat naší tradici tady přírodní, jako můžeme říct naší tady původní šamanskou tradici nebo přírodní tradici, tak už se nám podařilo získat od Ministerstva kultury kulaté razítko, že opravdu byly rozeznána odborníky jako tady nějaké kulturní dědictví. A takže teď vlastně v rámci naší tradice začínáme obnovovat v různých lokalitách, regionech pomaličku postupně tu naší původní kulturu. Jo, takže tohle je opravdu veliký a je to samé, jako když se třeba u Májů podařilo, že Májové mohli začít znovu dělat své obřady, což já si pamatuju, když Májové ještě nemohli dělat obřady a pak mohli, protože to bylo nelegální, že v systému nemohli, tak vlastně něco takového se začíná odehrávat tady. Jo, takže to je vlastně v rámci té naší slovanské tradice, tady ten úspěch a musím říct, že jako je to velká radost, protože to tady vlastně poprvé, to tady ještě nebylo v tady té míře. Jak si to můžeme více představit, když řekneš, že se podařilo získat teda to kulaté razítko toho ministerstva? Co to potom pro třeba náš jako dennodenní život, toho, co bychom mohli dělat, co to pro nás bude znamenat? Mm-hmm. No, na toto téma narážíme hodně s lidmi, kteří vlastně přicházejí a chtějí s tou tradicí pracovat. Protože v těch lokalitách, kde ty lidi bydlí, tak vlastně jim chybí něco, nějaká náplň, co by tam mohli prostě dělat jako ve skupině, v komunitě, mimo toho chodit do hospody, anebo chodit někam jako na nějaké oslavy, nebo třeba nějaký koncert, tak by chtěli dělat třeba něco hlubšího s dětmi,
tak prostě ty lidi, kteří třeba už se dostali k tomu, že třeba bubnují na šamanské bubny, udělají nějaké ohně nebo chtějí dělat nějaké obřady. A teď třeba mi volali lidi z Moravy, z Hostýna, že chtějí dělat pohřby vlastně pro v té své komunitě, nebo svatby třeba, chtějí dělat ty původní obřady, tak vlastně neví, jak na to. Jo? A samozřejmě to je to, co my jsme zmapovali. Jo? Tu, vlastně tu starou původní tradici, která tohle to všechno v sobě měla. Takže pro ten denní život to znamená to, že lidi chtějí spolu se sejít v přírodě, chtějí spolu probrat věci, co se děje, víc se propojit a zažít nějaké hlubší spojení vlastně s tou přírodou, vlastně vesmírem, tak už kvůli tomu nemusí jezdit někam do nějakého centra, kde izolovaně vlastně budou dělat nějaký rituál a pověr to americký šaman, ale můžou to právě dělat sami, doma a těmi šamany se stanou sami. A když by náhodou nebyla tam znalost jako toho být šaman, tak prostě už jenom to, že jsou spolu a jsou u toho ohně, třeba tak tohle to vlastně už je dost silné, protože to lidi prostě se dneska nepotkávají. Všichni jsou v práci, jsou uhnaný a málo se potkávají lidi mezi sebou. Jo. Takže potom začíná to dobrodružství objevování těch svátků a těch obřadů, které naši předkové měli, kterých je za ten rok okolo 90. A dá se z toho dělat spousta dalších, jako dá se na to navázat. Takže to je to, co si myslím, že ty lidi jako bude hodně bavit a už je i baví. V některých místech to lidi dělají, ale říká mi to novinka, protože to tady prostě dlouho nebylo. No, my jsme o to tak trošku přišli, o tohle z toho, ale známe to. Protože všichni slavíme Vánoce, Velikonoce, slavíme dušičky, ale původně to nebylo křesťanské, původně to tady bylo slovanské. To znamená, když bych navázal na to, co ty říkáš, tak v podstatě teďka by si se chtěl soustředit na to, aby si dostal co nejvíc informací a těch tradic v podstatě do těch mikrokomunit, které se odehrávají někde v nějaké městské čtvrti nebo, mm-hmm. nebo na nějakých vesnicích. A tam, aby si ti lidi dokázali tyhle ty tradice znovu zvědomit, spustit a začít je vykonávat něco takového? Přesně tak. Přesně tak. A další důležitý bod tady tohle je, protože to už je, jako se týká toho, té lokality, kde lidi žijí, tak jsou to rodiny, že jo, a děti. Jo, protože děti najednou, když tam mají děti sebou, tak děti milují ohně, že jo, milují prostě řádění v přírodě, opít si někde brambory ve ohni, nebo prostě vůbec jako přítomnost ohně děti fascinuje. Jo, takže a děti hodně reagují na pohádky, na bytosti různý a skřítky a ta slovanská mytologie je plná tady těchto bytostí. Vlastně všechny pohádky, které máme, vychází z keltské tradice a ze slovanské mytologie hlavně. Jo, takže najednou máte prostředí, ve kterém ty děti můžou zdravě růst. Jo, a automaticky odkládají telefony a tablety, protože tam prostě u toho ohně, ten ohně je tak silný, že dokáže udělat to, že to dítě odloží ten telefon. To myslím, že pro spoustu diváků a divaček bude úplně magická situace, do které se budou chtít dostat s těmi dětma. Přesně tak. A to není nutnost, že aby všichni znali slovanské tradice, protože my jsme jako etnograficky Slovani, nebo etnolingvisticky jsme Slované, západní Slované, ne, ale důležitý je přítomnost, že se sejdou lidi dohromady a zapálí ten oheň. Mm-hmm. Jo, že se prostě setkají někde jako komunita, i když ani klidně opečou buřty a prostě třeba si zpívají dvě, tři písničky a pak si později dají třeba dospělý skleničku vína, protože se to vůbec nevadí, ale důležitý, aby se tady naučili do té přírody a třeba šli poděkovat matce zemi za hojnost třeba, něco jednoduchého. Mm-hmm. A potom, když budou chtít do té větší hloubky, tak my jsme tady, že jim pomoct, jako můžeme je naučit všechny ty oslavy, obřady. Ale tady ten moment, kdy tam jsou s těma dětskama, zapálí ten oheň, tak je úžasný, protože všichni se baví a všichni tam mají nějakou zábavu. Mm-hmm. Jak o tom popisuješ a mluvíš o tom, co všechno děláš, jak to všechno stihneš? No, to je dobrá otázka. Já prostě, abych tohle mohl jako dokázat, tak jsem to musel věnovat jako kus života, takže to vůbec, že jsme tohleto dokázali a to nebyla jenom moje práce. Na to přidalo ruku k dílu, k tomuhle tomu konkrétnímu záměru hodně lidí, ale já jsem to tak jako vedl a 15 let jsem tomu věnoval. Mm-hmm. Takže mě to znamenalo odsekat jako běžný život na některých úrovních úplně a vlastně mě to takhle tahlo, že jsem cítil, že je to moje poslání a že je potřeba to udělat, protože říkám, až se lidi proberou,
trošku víc, tak zjistí, že tady ničíme přírodu, potřebujeme tady dětem nechat se zdravou přírodu, zdravou společnost, a myslím, že tady to je cesta, kdy vlastně, když my obnovíme své přírodní tradice, tak ty děti budou vyrůstat prostě ve zdravém prostředí a můžou používat i ty telefony, tu technologii, že jo, ale mají pevný kořeny jako a pevnou kulturu. Myslel jsi někdy, že od šamana dojdeš až k držiteli kulatého razítka? To jsem si nemyslel. A když jsem začínal za šamanstvím nebo učit se vlastně u těch šamanů v Americe i v Čechách, tak vlastně mě ani slovanství nezajímalo tenkrát. Já jsem prostě z Jižní Moravy, vyšel jsem z nějaké kultury, která tam byla, a vlastně tam žádná šamanská tradice nebyla. Že? Tam je křesťanský folklor, který je jako zajímavý, kde jsou pozůstatky té naší staré tradice, ale v životě jsem nevěřil, že budu dělat slovanství. Jo? A v životě jsem nevěřil, že budu, že dojdu ke kulatému razítku. Slovaná náboženská společnost, to vůbec jsem netušil. Jako. Úplně mě fascinuje na tom, jak člověk někdy musí cestovat půlku světa nebo i celý svět, aby zjistil, že všechno to podstatné se odehrává hlavně v něm a na tom místě, kde žije. A že tam může najít vlastně všechno, co v danou chvíli potřebuje. Hmm. Že ta historická zkušenost a ta historická znalost tam vlastně v tom místě je pořád. Jaké máš plány teď? Jak vidíš, co se bude jako kdyby odehrávat do budoucna? Protože tak, jak to popisuješ, vnímám, že asi to oficiálnění té aktivity pomocí toho kulatého razítka je teda něco, co je jako opravdu zlomová chvíle. Mm-hmm. Jak se to bude rozvíjet teď? Jakou máš vizi? Mám vizi takovou, že je potřeba založit, vyškolit víc lidí, kteří vlastně budou schopni ty tradice vyučovat kvalitně. Jo, to znamená a netlačit na pilu vůbec. Jo, protože u nás vlastně ty, když to řekneme v vozovkách, pohanské tradice, protože to jsou prostě originální šamanské přírodní tradice tady z naší lokality, jsou trošku některým lidmi nahlíženy jako zvláštním světlem, takže my to musíme prostě trošku očistit a dovést to do formy, aby tomu lidé porozuměli, jo, aby to pro ně bylo nějakým způsobem atraktivní. A já takže vnímám, že teďka bude vlastně to následovat taková cesta jakoby zakládání nějaké školy, která bude vyučovat tady tu tradici, to mě teďka čeká. Tu moji školu, kterou jsem měl, mi zničil covid, prostě já jsem to musel zavřít, protože lidi prostě přestali chodit a bylo to jako velice nepříjemný. Takže já jsem vlastně školu zavřel, ale vlastně díky tomu teďkonc vlastně vzniká nový typ výuky, a to už jako je třeba, dneska jedu do slovanské obce Hradec Králové, kdy vlastně ty lidi z Hradce Králové mě zavolali, že chtějí se učit. Jo. A to je pro mě přesně to, co bych chtěl dělat. Jo. Že vlastně nechci někde vyvěšovat workshopy, že bude nějaký workshop, spíš jako, aby lidi měli zájem se to učit a já tam pojedu je učit. A to je prostě přesně takhle, jak to má být. Jo. Takže takovouhle cestou bych chtěl jít a když bude vznikat ten zájem o to učit se tu tradici, tak já hrozně rád pojedu jít tu tradici učit. Takže tohle to bude teďka ta cesta, takže já teďka budu vyučím, nebo prostě už jsou tady lidé třeba jako Ondra Palík na Moravě, který se mnou spolu zakládal, nebo Jakub Krejšíř, který vlastně spolu zakládal tu náboženskou společnost, tak jsou lidi, který, Ondra Palík je už jako člověk, který dělá obřady, Kuba taky vlastně částečně, a je tady několik dalších lidí, kteří prostě tu tradici znají a teď je potřeba spojit cíly, aby jsme dokázali ty lidi v tom vyškolit, vznikne požadavek, vznikne zájem a musíme být schopni to jako, jak to říct, odučit celé. Hmm. Ještě přemýšlím nad tím, když to takhle popisuješ. Možná se ještě trošičku bych se chtěl vrátit na začátek, odkud se všechny ty zdroje berou, jaká je ta technicky ta práce, jak vlastně nacházíte ty tradice, jak je rekonstruujete případně, jak to vlastně děláte, kdo to dělá. A pak mě ještě napadá taková separá věc, a to je, pamatuju si, jsme se učili, že zavedením knihtisku vlastně došlo k dramatickému posunu informací mezi lidi a strašně se zrychlovala ta informovanost těch lidí, jestli v tomhle směru třeba chystáte i nějaké jako texty nebo nějaké knihy, protože si umím představit, že ty komunity, které by chtěly pracovat třeba postupně i sami, tak budou potřebovat nějaké metodické vedení. Nejenom takové, že fyzicky se tam dostavíš,
ale že vlastně zároveň třeba budou mít i něco jako k přečtení, něco takového, jestli v tomhle směru něco plánujete? Mm-hmm. Takže ta první otázka byla vlastně na to... Odkud se berou ty zdroje? Odkud se berou ty zdroje? Musím říct, že v České republice to je dost těžký. Jo, je to kvůli tomu, že je tady nejvíc poškozená ta slovanská tradice. Je to vlastně, jako když bychom koukali na to, kde můžeme čerpat, tak Česká republika je na tom skoro nejhůř jako z těch slovanských zemí. A je to z toho důvodu, že tady byla ohromná kristianizace. Jo, bylo tady, já bych chtěl oddělit slovo církev a křesťané, protože já mám spoustu kamarádů křesťanů, kteří jsou úžasní lidi a vůbec bych nechtěl jako napadat jejich jako náboženství nebo jejich jako víru. Ale bohužel tady bylo spousta jako zla a bylo tady vlastně zlikvidováno toho strašně moc. A čím jízdeme na východ třeba, nebo na sever, na jich, tak je to lepší ta situace, protože tam je víc zachovaný folklor, lidé víc jako jsou folklorní. Jo, a v tom folkloru a v těch zemědělských oslavách přežili hodně tyhle ty části těch původních tradic, jako je slovanská, že jo. Prostě Slované je v podstatě jako etnikum je největší kmen na světě, že jo. To je největší vlastně jakoby etnický kmen. Větší než Majové, Inkové, nebo jakákoliv jiná kultura, tak Slovani jsou největší, ale mají nejvíc poškozenou svoji jako spiritualitu. Jako se týče spiritualitu možná ne, ale to vědění těch tradic. Protože to bylo prostě vymazaný, jo. Komunismus, jo, industrializace, prostě zavedení prostě, že jo, jako továren a tak, zničilo zemědělství. A vlastně Čechy byly veliká velmoc, ale tím jsme přišli hodně o ty tradice. Jo. Takže to sbírání těch informací je těžší. Jo. Takže jsme museli jít do textu z Národního obrození. Národní obrození, úžasný moment, vlastně, kdy zjišťujeme, že ty šamani naši tady byli. A hodně je vnímám tady ty lidi, kteří jako pracovali v Národním obrození, kteří jako třeba Čeněk Zíbrd, Lubomír Niederle, třeba Jan Máchal, Josef Růžička, prostě Alojzij Rásek, Božena Němcová, tady ta inteligence, tady ty spisovatelé, umělci, kteří tady pracovali, ale i třeba hudebníci, Bedřich Smetana, Antonín Dvořák, že jo, tam jsou slovanské různé jako nápěvy, to jsou ty zdroje, ze kterých jsme jako čerpali. A potom z nějakých současných vlastně etnografů, jako třeba Váňa, máme tam třeba Dušana Třeštíka, Michala Téru, prostě je to spousta jako etnografů, který výborný náš jako pán, který nám hodně pomohl, je Jiří Mačuda, magistr vlastně z Jihomoravského muzea, který přímo jako je rodnověrec, studoval to slovanství a zároveň je to profesor nebo prostě znalec, etnograf. Takže ze všech tady těch zdrojů jsme čerpali a pak jsme to vlastně oživovali. Jo, já když jsem tu první knihu se přečetl, to byla od Josefa Růžičky, Slovanská mytologie, která je tak jako napůl, protože tam jsou rukopisy zelenohorský, královéhorský, že jo. Takže člověk musí filtrovat ty informace, ale na základě tady těch textů já jsem vlastně začal dělat ty obřady. Jo, a zjistil jsem, že to fakt jako perfektně funguje. A když jsi mluvil o tom, že čerpáte v zahraničí, na sever, mm-hmm. na východ, to znamená nějaká Ukrajina, Polsko, jo, nějaké jo. takovéhle země, tam čerpáte způsobem, že se domlouvá s nějakýma konkrétníma lidma, nebo pátráte v nějakých archivech, nebo jakým způsobem? Tady tu práci jsem započal někdy v roce 2014, když jsem vlastně se vrátil do Indiánů, protože Indiáni byla moje další veliká jako inspirace, že oni ty tradice mají živé. Jo, takže musíte se dívat na živý tradice, které nepřerušeně fungují. U těch Indiánů to bylo přerušené, ale neskončilo to úplně. Takže vidět, jak ta tradice funguje, co dělá ve společnosti, určitě Indiáni super, skvělé místo. A potom vlastně nastal moment od roku 2014, kdy jsem začal vlastně pátrat v Lotyšsku, v Litvě, na Ukrajině, v Rusku, v Polsku, ve Slovinsku. A to jsou neuvěřitelné země netušeného potenciálu. Setkal jsem se s profesory z Bulharska, z univerzity a vlastně byl jsem na obřadech, jako kde bylo třeba ne tisíc lidí, třeba 3000 lidí na slovanských, baltských. Prostě. Spolupracoval jsem s Vikingy, s Kelty, z pařížské lože druidský a z druidy vlastně ze Španělska, ze Skotska. Opravdu jako širokou práci jsem dělal ve výzkumu a potom tady ty informace, co jsem naskoumal vlastně v okolních státech, co jsme tady neměli, ale věděl jsem, že to jako tady bylo, protože těch tradicí třeba v té Americe, nebo třeba v Lotyšsku, v Litvě,
který jsou hodně podobný těm slovanským našim, tak tam ta tradice je hodně živá. Do dneška. Jo, na ní nebyla přerušená úplně. Takže potom ty ztracené části, které jsme neznali, tak jsem si našel. A pak jsem začal pátrat znova tady v těch etnografických textech a na mé jsem to nacházel. Ale dokud jsem neviděl vlastně všechny ty jako části té tradice, tak jsem nebyl schopný hledat, protože jsem nevěděl, co mám hledat. Rozumím. To znamená vlastně tak trošku rekonstruuješ tu naši slovanskou DNA v Čechách pomocí ještě stále existující slovanské DNA v zahraničí. Tak, přesně tak. No a to nás ještě plus vlastně to nás jako vedlo, že člověk prostě furt má nějaký, já mám furt nějaký obrazy, vidím nějaký, slyším nějaký hlasy různý, takže prostě podle toho jako jdu, takže já tak jako spolu dohromady. Jo, abych to jako cítil a zároveň jako abych měl ty informace opravdu podložený, protože kdybych já začal jsem importovat něco, co jako není podložený vědecky třeba, nebo opravdu lidé, víc lidí se shodnou na to, že to tak bylo, tak prostě to vystavu celý jako takovým nebezpečí, že to prostě nebude mít tu sílu, jo, tu čistotu. Rozumím. A teď, když se zkusím položit trošku do našeho diváka, nebo když nad tím bude jako přemýšlet, dobře, tak když si představí, že se trošku víc doví o těch slovanských tradicích, co mu to pro jeho život může přinést, jak ty se na to díváš? No, myslím si, že pro jeho život to přinese to, že si bude víc vážit vlastní země. V tomto momentě já jsem zažíval tohleto hodně jako silně, protože ta česká země není jednoduchá, ten systém je opravdu nepřátelský vůči jako Čechům a kolikrát lidi tady jako naštve a nechtějí tady třeba být nebo si neváží Čech a prostě stydí se za Čechy, protože tady opravdu to je šílený ten systém. Takže v porovnání s některými jinými zeměmi, my to máme opravdu tady těžký. Teď je to tady hodně vidět, vlastně jak vlastní systém, který mě lidi chrání, tím prostě ubližuje. Takže v tomhle momentě, když vy vytvoříte svoje spojení vlastně skrze tradici a s tou komunitou, kde žijete, tak začínáte mít větší sílu a vlastně jste schopni tomu systému lépe čelit. Jo? Ale i jako psychologicky. Že člověk na to prostě není sám, ale je tam skupina lidí, kteří se podporují navzájem a ta skupinová energie dělá ohromnou změnu. Že my jsme tu skupinovou energii, ten systém nebo ta vláda, třeba no, ta politika nám tu skupinovou energii zajala. A vlastně jí rozsekává, vlastně lidi vlastně staví do velice těžké pozice. A ta tradice přírodní umí to, že ty lidi spojí dohromady a vlastně tam vzniká ta zdravá vlastně jakoby komunita. Jo, takže tohle je veliká síla té tradice vlastně, nebo a to naši předkové si hodně chránili. Proto strašně dlouho odolávali vlastně tomu zničení té tradice až do 17. století vlastně, že jo. Tam až začalo, tam když začali ty lidi jako masivně zabíjet, tak prostě, a to byla církev, že, která to způsobila, tak tam vlastně ty lidi to přehodili na to křesťanství úplně, jo. Ale co se týče vlastně toho přírodního ducha a toho, že lidi dělali neustále své ohně a stancovali tam a zpívali, a takže tohle to vlastně si nenechali lidi vůbec vzít a do dneška to funguje dál. A to je ta síla, která si myslím, že velice léčivá, že to lidi velice posílí a ty, co jsou teďka třeba down, jsou z toho prostě, jsou v tlaku nebo mají třeba opravdu neví, co mají dělat, tak právě ta komunita jim třeba pomůže, zvedne je to nahoru. Takže v tomhle tomu já vidím velkou sílu a ta tradice vlastně je vlastně takový impuls, zase potkat se vlastně a vlastně spolu řešit věci, propojovat se zdravým způsobem. Jo? Takže tam pro běžného člověka vidím ohromnou sílu a že pro děti, že nejsou oddělený od sebe, ale že vyrůstají společně, jako to bylo říct, že měli takový ty tlupy děcka, že jo? Já jsem zažil, že na vesnici jsme bydleli. Jsme lítali po lesích, že jo, neustále a my jsme byli někde v potocích, v jezerech, v hlubokém lesu, střílili jsme lukama prostě, hráli jsme se tam prostě na nějaký zbojníky a bylo to úplně úžasné, stavili jsme bunkry, že jo, prostě ze dřeva, bylo to úžasné úplně, takže tohle to právě, ta příroda jako tam, jo, jako dát lidem a to si myslím, že dneska lidem chybí. Takže vlastně taková jako rychlá rada, jak se trošičku jako nabudit a trošičku jako poléčit je potkávat se s ostatníma, ideálně v přírodě a ideálně si přitom zapálit bezpečně oheň. Bezpečně oheň, což dneska má to spoustu jako rizik, ale dá se to, jo, když je třeba sucho, že jo, teďka bylo sucho, byly požáry, tak prostě je to trošku problém. Ale prostě vždycky se to dá nějak zařídit a když není oheň, tak stačí prostě grill. Zapálíte prostě grill a je to prostě zrovna se sejít prostě a být spolu, že jo. A jako řešit věci společně, protože to je jako dobrý. No ale naši předkové, že jo, tam vždycky to měli jako píseň, že jo, nějaký písně, nějaký tance, že jo, dělali a tak jako tohle z toho volní atmosféru. Takže to je ta
jako rada pro běžný život. No a potom do těch rodin, že náplň. Jo, teďka byly třeba lidi byli v lockdownu, byli zavřený doma a nevěděli, co s dětma. Jo, protože děti prostě jsou doma, rodiče by měli chodit do práce, že jo, teďka jako teď máte děti celou dobu, že jo, a potřebujete pro ně nějakou náplň. Nevíte vlastně už, co s nima. Třeba, jo. Tak prostě v té tradici jsou tisíce prostě různých návodů, prostě jo, her. Ten kalendář vlastně, jako, který funguje celý rok, je úžasný prostě, jak to říct, jako inspirátor, co dělat s těmi dětmi celý rok a navazuje to na přírodu. Jo. Takže něco uděláte doma, jako hru s dětma, třeba s malinkýma dětma, že jo. Pak jdete ven a děti vidí vlastně odraz té hry v té přírodě. Takže to je rituální kalendář Slovanů, nebo našich předků je založen na přírodě. Je zvláštní, jak někdy jsou ty věci strašně jednoduché, že stačí, když, i když nám začíná pomalu zase školní docházka, tak stačí ty děti opravdu vzít jedenkrát, dvakrát, třikrát za týden někam ven do přírody a trošku si tam s nima užít a bude všechno lepší. Je to tak. Myslím, že na tomhle principu fungují hodně ty lesní školky, kde vím, že ta kostra těch slovanských svátků tam funguje v kombinaci keltské svátky, svátky a slovanské, protože mají hodně rádi tady keltskou tradici. Tak to vím, že tam funguje valdorské školy, tak jedou na ose slovanských svátků, ty jedou opravdu na té ose pevně. Takže ono to už jako funguje a myslím, že tam největší vlna obnovy našich tradic přijde, až tady ty děti, které vyrůstaly v těchto školách a byly neustále na stavení majky, dušičky, prostě Velikonoce, jako procházely, vlastně ta naše generace trošku jako utrpěla jako takovou malou ztrátu, tak ty děti, ty teďka vyrůstají vlastně v školkách, tak to bude generace, která neuřekne, kde to máme, aha, tady. No, takže prostě to až možná tady ty děti právě i svoje rodiče dojedou těm tradicím. Krásně. A když jsme teďka takhle hezky prostě prošli tady tyhle ty věci a troubil si na začátku na tenhle ten svolávací roh, pojďme se ještě podívat i na to, co teďka tady máme ve studiu. Asi bys třeba okomentoval i ty další věci, co jsi přinesl, protože já předpokládám, že k těm tradicím a vůbec k tomu budování i těch rodinných tradic jsou tam asi věci, které možná se můžou stát jako takovým jako přirozeným inventářem doma. Jo. Tak co tady máme? Takže kdybyste chtěli třeba dělat doma, inspirovat vlastně třeba rodinu nebo přenést ty předměty jako do rodinného prostředí, tak tady to je třeba hůl, která je, já to nazývám jako hromová hůl. Je to vlastně hůl, která je něco jako, jestli jste viděli Pána prstenů, kde měl Gandalf takovou tu hůl bílou s tím vyřezávaným vlastně ornamentem a vlastně porazil toho démona, vlastně, že nějakou energii poslal, tak tahle hůl má podobný účinek. Je to vlastně hůl, která je z dubu, který byl sražen hromem, bleskem přímo, a je v ní energie hromu. Jo, takže je zasvěcená Bohu Perunovi, ale v tom obřadním prostředí je to, že s tím přichází ten, který vede ty obřady. Jo. To znamená, jako obřadník, člověk, který vede obřady, přichází z toho holí a je v ní určitá energie jako symbolika toho kmene. Ale prostě třeba v tom domácím prostředí takovouhle hůl by měl třeba táta. Takže táta by se stal tím šamanem, měl by svůj hůl. Jo, vlastně. A když je prostě jako rodina takový jako malý kmen, tak táta veme hůl a svolá radu. Jo, teď se všichni jako sednou do kruhu a mluví se o tom, vlastně kdo co chce říct, tak vlastně mu tu hůl předá a v tom momentě vlastně on vlastně mluví s tou holí, může to být třeba syn, dcerka, prostě manželka, jako jenom, že by babička, dědeček, to je úplně jedno a vlastně řekne ten svůj názor, který musí být vyslyšen, protože kdo má hůl, tak tady tradice o indiánů mluvící hůlka, tak my máme ty velký hole. A vlastně potom se to odezdává zase tomu, kdo vede ten kmen. Jo, že teda by měl být ten táta, že, který vlastně je ten mužský element v té rodině, že to je vlastně jako takový symbol mužský tohleto. Já jsem si jenom tak jako vzpomněl, že máme by se teďka možná zabývali tou otázkou, že sice táta bude mít takovouhle krásnou hůl, ale máma mu bude muset pokaždé říct, kde ji naposledy nechal. Přece tak. No. Dobře, tak hůl víme. No. Co tady máme dál? Tak jo, když se bavíme o těch mámách, tak zase mámy tady mají ten ženský symbol. A to je vlastně okřín, který okřín odborně je to grafický čerpák. Je vlastně to samé,
v našem lokálním evropském šamanském podání, jako měli, mají třeba, nevím, šamani v Amazonii, kalíček, který používají na pití ayahuasky. Jo? Tak tohle je v podstatě úplně to samé v tom, že vlastně ta naše ayahuaska tady jako lokální evropská je jako něco, je to téma, které je objektem zkoumání. Nicméně je to obřadní vlastně nápoj nebo obřadní nádoba na pití nápojů a do toho se právě může nalít voda. Jo? A vlastně třeba žena do toho naleje vodu a může tu vodu pít celá rodina, že, z takového objektu jako forma hry, že, je to zajímavý a může třeba poděkovat nebo něco takového. Jo, a tohle je vlastně něco, co vidíte ve filmech třeba o vikingách, jo, kde oni skull, jo, připijou prostě, ale tam v tom je nějaká merovina, že jo, a všichni z toho pijou, vlastně podávají si to. Jo, takže buď to se to, vlastně ta merovina původně, která se v tom má pít, tak se pije v tomto nebo v rohu právě, jo. Uh-huh. Oni ty rohy používají taky na pití vlastně těch nápojů, jo, ale vlastně tohle to je vlastně už jako nádoba, takže to je ženský prostě element. A ty nápoje, které my v tom pijeme, je medovina, jako ze včel. Ale může to sloužit jako že obřadní jasně posvátný jako nějaký objekt, který slouží k tomu pití, že to používá celý kmen. Jo? A vidíte, že jsou na tom vyryté různé symboly. To se právě dřív dělalo, byla taková tradice, že ten kmen na to přenesl ty své symboly, které jako uctíval. Posvátné symboly. Uh-huh. Takže to tam možná vidíte, že mám tady na krku tady ten symbol, že je i tady, jo, takzvaný Perunův květ nebo Svarga, jo, nebeský květ. Jo, takže vlastně tohle je další objekt, který tady je a tady je vlastně vevnitř, možná uvidíte, tady je vlastně další vlastně ornament, který se týká 4 světových strán a 4 živů. Jo, takže takovýhle posvátný objekt vlastně je může být součástí domácího šamanského inventáře. Krása. A když jsme teda u toho, tak ještě položím. A když jsme ještě, jak jsi ukazoval ten svůj přívěšek, tak jsem si všiml i té tvojí košile. Ta je, předpokládám, asi klasicky nějaká slovanská s výšivkou. Je to jako, když bych já si vzal svůj kroj. To znamená, já jsem třeba ze Zlína, takže bych si vzal z Gotvaldova původně, takže bych si vzal lokální kroj, abych uctil tradici předků. Jo, protože ale my hodně cestujeme, já v tom Zlínu jsem málo, protože prostě teďka bydím u Prahy a hodně pracuju tady, tak jsem si dovezl z Ukrajiny tady tu košili, nebo dovezl tady tu mám od Roduslavy, od kamarádky Evy, která má firmu Roduslava a dováží ty košile. Z Ukrajiny, no, a jsou prostě nádherně vyšívaný, že to je fakt jako moc krásná práce. Takže ale no, zase inspirovat k něčemu, co má smysl, je prostudovat si prostě, co máte, kde bydlíte vlastně a kde vlastně máte kořeny. Jo, najít si tam nějaký folklorní kroj, který je hezký, který se vám líbí a třeba si z něho sehnat košily, která je vyšívaná těma tradičníma vzorama. Vidíte, že to je úplně stejný, že to je vlastně jako tradiční folklorní košile, která má výšivku. A takovouhle věc můžete používat na obřadech, protože když se podíváte na šamany z Ameriky, tak co mají? Jo? Mají prostě nějakou košili, která je vyšívaná jejich tradičními vzory. Jo? To je úplně stejný. Dobře, a ještě když jsme u tady těchto těch věcí, tak mě napadlo, přichází nám tak trošičku pomalu podzim. Spousta lidí se naučilo doma si stavět takové, jako řekněme, mini oltáříčky, které souvisí vždycky s ročním obdobím. Předpokládám, že to je taky součástí velmi hluboké slovanské tradice. Co teď třeba na podzim, z čeho by si stavěl doma místečko, kde by mohly být nějaké prostě přírodní artefakty a nějaké části přírody? Kdybych stavil tak nějaký oltář doma, no, co bychom mohli říct si k tomu, proč jako normální člověk by si měl dělat nějaký oltář doma, ono jako to nemusí být nějaké velké složité místo nebo něco, co je dosažitelné. Ono stačí, když si prostě najdete doma nějaký místo, který je takový klidný, kde cítíte, že to posvátné místo té rodiny nebo toho prostoru vůbec, kde se dá umístit nějaký šátek a věci, které tam třeba neschodí zvířata, nebo pes, nebo kočka, prostě, abyste to tak jako zabezpečili. Ale zároveň si, že tam je pozitivní energie, taková jako propojená s tím místem, takový srdce domů.
A vlastně v tomhle, v této době bych určitě na ten oltář jako dal ovoce, jo, protože ovocné stromy jsou posvátné, dal bych tam nějakou vodu ze studánky, dal bych tam určitě nějaké vonavé bylinky, které teďka vykvétají, že jo, prostě dorůstají, třeba šalvěj nebo prostě levanduly, takové nějaké bylinky, které podběl, že jo, který prostě jako teď se příroda rodí. No, dají se tam dát nějaké krystaly, třeba kámen nějaký, který najdete nějaký hezký v zemi, který vlastně vám připadá, že mám v sobě energii a dáte tam jako na spojení vlastně s tím místem. No a naši předkové by tam asi zapálili nějakou svíčku, jo, aby se vlastně spojila vlastně energie jako rodiny se svými předky, s babičkou, s dědečkem, že jo, prostě, nebo s prababičkou, s pradědečkem, kteří už třeba jsou v nebi, tak prostě s nimi a tím se spojí krásně to místo s tím vesmírem a třeba děti můžou vymodelovat nějaké bytosti, nějaké skřítky a prostě jakože dodat tam jakoby tuhle tu hravou část jako toho. Jo, prostě takový oltář se může stát zajímavým jako prostředkem komunikace vlastně člověka s tím místem, kde jako je, ale i s přírodou, která je okolo. Takže určitě bych tam donesl něco, co je v té přírodě okolo, co je jako tady budou kaštany, že jo, perat. Děti můžou vyrobit nějaký zvířatka z kaštanu a dát to na ten oltář, jako třeba jeleny vyrobit, nějaký bíky, nebo kravičky, ovečky, prostě cokoliv, pejsky. Já mám totiž pocit, proč jsem to otvíral, mám pocit, že určitým způsobem tady tenhle ten jako mikrooltářík nás vždycky tak trošku jako zvědomí, v jakém jsme ročním období a díky tomu si vlastně dokážeme asi i lépe jako nastavit třeba a uvědomit si tu energii, která toho ročního období zrovna je a že se mění. To znamená, že prostě i my můžeme na to asi lépe reagovat, takhle já to vnímám. A to může být skvělá hra pro děti právě tohleto. Zase, když budeme inspirovat jako rodinu děti, protože já moc rád pracuji s dětma, takže prostě děcka můžou prostě vždycky najít něco, co tam jako originálně je. A čím bych chtěl inspirovat třeba na ten podzim nebo na ten příchod toho podzimu, jsou ptáci. Jo, protože naši předkové byli ohromně propojený s ptáky. A tady mám že opera na té hole, že jo, které jsou z orlů. Tam tady další jako typy per, které jsou propojený i s našimi tradicemi, aby to bylo víc jako širší pole. Orly tady mám, orla skalního. Ale co se týká děje vlastně v přírodě, takže ptáci odlétají do teplých krajin. Jo. Ptáci se houfují v hejnu a to je ohromně silná energie. A kdybyste chtěli zažít jako monumentální moment, kdy vlastně propojíte se s tou ohromnou silou těch ptáků, kde naši předkové věřili, že na jejich křídech odlítají vlastně letní bohové pryč, což ve slovanské mytologii znamená, že bohyně Lada, bohyně vlastně života, předává žezlo bohyně Moraně. Že bohyně smrti, jo, která začne pomalinku vládnout a zvedat nebo vlastně klesat tu sluneční sílu dolů, tak ty jarní bohyně, jako třeba Vesna, Leila, odlítají pryč na těch křídlech ptáků s tou Ladou do teplých krajin. Jo. A když přinesete nějakou misku zrní pod stromy, kde ty ptáci se houfují, tak jo, vlastně podarujete tady ty bohy, bohy vlastně hojnosti a světla, a oni vám zase na jaře přinesou léčivou sílu a je možné, že potom třeba budete zdravější. Jo, že nebudete mít nějaké jarní chřipky a takové věci, protože tady ty energie umí opravdu léčit. A ta je velice silná energie. Takže potom je třeba jako misku zrní, může teda na oltář vlastně a myslet na ty ptáčky, jak letí vlastně do Afriky někam. Já jsem to zažil, když se houfuje třeba tisíce ptáků okolo vás, to lítá, to je neuvěřitelná síla. Jako. Takže doporučuji s dětmi, to prostě jen tak nezažijete. Jo, a musíte si jako zavolat právě práce komunity, někde nějaké straight up autem někam, že jo, na nějakou montáži, do práce a uvidí, jak se houfují jde práce, jak mají vydělat ty ohromný vlastně hejna a tam přinesete do toho epicentra, uděláte malý obřad, přinesete tam mísu zrní a uvidíte, co se bude dít. Jo. Děti budou sbírat v lese na oltářích a přivedou tisíce ptáků do obýváku. Přesně tak, tvůj rodiče radost. Určitě, dobře. Tohle je asi velmi jako klíčové, předpokládám, pro chod vůbec jako kdyby rodiny podle nějakých křesťanských, myslím tím, ale jako těch základních jako slovanských jako kdyby tradic.
kde vlastně ta komunita asi a ta rodina je takhle jako spjata s přírodou a ten oltář jim to vlastně neustále asi zvědomuje takhle dokola. Mm-hmm. Já tomu jako možná říkám oltář, ale možná to můžeme spíš tak říkat takové jako spirituální místečko spjetí s přírodou. Jak vnímáš to tak? Nebo, jo, taky duch rodiny. To, jo, duch rodiny. Duch rodiny, jo. Já totiž, jak jsi o tom pořád hovořil, tak jsem měl pocit, že to může být i moc hezké místo na výměnu takových těch jako hezkých rodinných vzkazů. Že tam může maminka s tátou nechat něco pro děti, děti tam něco napíšou rodičům, že to může být opravdu takový jako duch rodiny. Říkáš to moc hezky, tam to přijde, že to je trefné tímhle způsobem. A dají se tam věci i čistit, že? Když se něco bude dít, tak můžu jako vyslat takový jako kruh. Jo. A že z toho holí zase říct a tohle a prostě může tam dojít nějakým transformacím, které jsou velice léčivý, které třeba v jiných podmínkách úplně nejdou. Protože ty děti budou cítit, když se palí svíčka, budou tam jako přítomný nějaký duchové skříci a tohle, tak prostě najednou třeba budou reagovat jinak. Jo? Můžou rodiče vyzkoušet třeba léčit nějaký jako konfliktní energie, které vzniknou třeba v té rodině a tak. A když jsme teda otevřeli tohle téma, je nějaké doporučené místo, kde ty by si v tom příbytku těch lidí takové místo pro takový oltářík hledal? No, to je otázka. Já jsem si jistý, že děti si to budou chtít vyrobit u sebe v pokoji. Takový mini oltář, jo. Jo, ale zase takový ten rodinej, si myslím, že obývací pokoj je vhodné místo. Jo, někde v nějakém místě, na nějaké skřínce nahoře třeba, kde můžou být ty objekty jako dané. A kde to třeba někdo nerozbije, když se tam hraje, nebo tak, nebo prostě se to nekope, nebude to překážet. Myslím, že taková nějaká skřínka, nějaké výšce prostě, která má nějaký prostor, místo třeba nějaké vázy na květiny, tam dá tohle, to je docela praktické. Mm-hmm. Tak aspoň takový jako maličký návod, co by se dalo teď okamžitě dělat v tomhletom směru. No, pojďme se podívat ještě dál. Tak dobře, tak teď jsme si řekli, co všechno vlastně jako kdyby děláš, jakým způsobem můžeme vlastně všichni v téhle tradici nejenom pomoct, ale taky jak s ní pro sebe to nejlepší vytěžit, tak aby jsme se trošičku jako vrátili. Co zima? Zima je takové typické období, kdy lidi jsou v bundách, ideálně v teple. Jak se staří Slovani tvářili v té tradici na zimní období, kdy ještě byl metr sněhu třeba? No, tak zima to je, tam je toho tolik, že bych tady mohl mluvit třeba týden v kuse. Když se přiblížila zima, tak začala ohromná série různých obřadů, hlavně věšteckých, hlavně už teda bylo po sklizni, všechno bylo zabezpečené a ty lidi měli čas se věnovat vlastně opravě zemědělských strojů třeba, nebo prostě opravy domů, ale hlavně odpočinku. Jo, takže prostě naši předkové v zimě odpočívali a dělali hodně domácích prostě takových jako her, obřadů vešteckých, což prostě pro tu rodinu znamená jako nějaké vištecké třeba rituály, které naši předkové dělali hojně. U nás se to dochovalo ve formě lití olova. Jo, a poštění svíček po hladině. Jo, to jsou takové dva věštecké obřady, které se věštecké jako rituály, jako hry, které se dochovaly. Klasické vánoční, aktivity. Ale když půjdeme do té hloubky právě, tak tohle to vůbec nemá jako s křesťanskými Vánocemi nic společného. To je samozřejmě původní šamanská tradice, jo, věštění. Věštecké metody nepatří do křesťanství, to je prostě něco, co křesťanství absorbovalo, lidi se tam vložili. A ta církev to jako respektovala, aby to lidi chtěli dělat tu spiritualitu křesťanskou. Protože prostě naši předkové nechtěli se vzdát svých zvyků. Jo, protože prostě to byla součást jejich kultury a tím ctili naše své předky. Takže tady těch úkonů, které začínají od začátku přástev, které jsou od 28. září, no, to vlastně hod, kdy jsou hody, vlastně kdy končí vlastně všechny ty oslavy. Ty hody jsou svátek slovanský původní, kde se slavila úroda, jo, kdy vlastně matka země nadělila lidem tu hojnost a ty hody byly vlastně takové hraně podzimní dušičky. Jo, při hodech se dělal posvícenský tanec předků a vlastně tam začíná ta série těch podzimních rituálů. Jo. No, ale po těch hodách se dlouho odpočívalo. No, naši předkové prostě opravdu spali, udělali si saunu, jo, protože u nás se saunovalo, že si dělali sauny tady posvátné,
lidi opravdu odpočívali po té tvrdé práci v létě, při těch sklizních a vlastně při přípravách na tu zimu. A potom, když padl první sníh, tak začíná série rituálů, obřadů, příprava na zimní slunovrat, kde těch obřadů je asi okolo 20. Mm-hmm. Různých. A to jsme si mysleli, že sauna je severský vynález. No, není. My jsme tak trošku severřadi jsme, jo, ale jsme takový jako jižní severřadi. Jasně, není. No a napadá mi taková jako možná jako polozávěrečná otázka, jenom na téma, dobře, tak rozumíme, co my můžeme teďka, a aspoň nás, které to třeba zajímá, kteří bychom rádi se do toho nějakým způsobem jako zapojili, co pro to můžeme jako udělat, nebo jak tomu jako pomoci, aby tady tahleta fakt krásná aktivita jako vzrůstala a byla všudy přítomná. No, kdyby to lidi zajímalo, tak to, co můžou pro to udělat ti, který to zajímá, takže by si to chtěli doma obnovit, tak stačí se domluví nějak mezi sebou, napíšou mi nebo mi zavolají, já se s těma domluvím a přijdu je začít školit. Jo, vlastně tím to školení, které já dělám, tak prostě je povede. A zase tím, co oni přispějí do toho školení, nějaké prostě vyrovnání, jo, těch energií, že jo, zase mě pomůže, že v tom můžu pokračovat dál. Strašně je to ohromně jednoduchý princip. A co můžou třeba lidi, kteří třeba se zabývají tím, že chtějí podporovat kulturu tady domácí na nějaký celoplošní úrovni, tak se můžou se mnou spojit a můžou nám třeba pomoci nějakých oblastech, které se týkají rozvoji té naší organizace, že jo, protože je toho na nás prostě hrozně moc a je nás za to pár, takže jsme hodně přetížení. Mm. Takže tam rozhodně je místo jako takové technické věci, které jako řešíme, jako jsou třeba weby nebo prostě jako zdrojování nějakých činností, které prostě děláme. Třeba to právě jsme se právě na tu literatuře, že jo, tak jak chystáme knihy vytisknout, prostě, ale to, je toho na nás prostě moc. Takže čím víc na to bude, tím myslím, že kvalitnější to jako uděláme. Mm. Takže tak. Takže tam jsou jako možnosti, jak přidat ruku k dílu, je to tady tím jednoduchým způsobem. No a že jo, prostě podpořit ten proces jako jo, jakýmkoliv způsobem a i klidně finančním, protože my prostě, že jo, to máme dost teďka těžký po tom covidu a prostě opravdu je to, jako jedeme naplno, aby jsme to prostě nějak zvládli. Takže tohle z toho lidi můžou udělat jako to nám pomůže hodně, si myslím, že to řešíme jako hodně ty finance, jako to nám opravdu jako vysoký úkol, ale to řeší jako všichni. To zdržování těch plynů a energií, to je prostě úplně šílený. Jo, takže se učíme vlastně i jak to dělat bez financí. Nicméně tohle je ta cesta a prostě třeba lidi, co je ohromná podpora, co jsem chtěl poděkovat Alžbětě Šorfové, že jo, a vlastně tady studiu Cesty k sobě, protože díky vlastně vám jsme hodně věcí dostali k lidem, takže to je ohromná podpora, který si jako já třeba hodně vážím a rozhodně za ní děkuju, že to je jako to je věc, to je to, jak se můžeme ty věci podělit a potom se naživo potkat. Hmm. To je skvělé, my zároveň taky děkujeme divákům, protože celá tady ta aktivita funguje díky tomu, že jsme tady všichni spolu, nejenom před kamerou, ale i za kamerou, i tím, co jsou před obrazovkama. Tak to je prostě skvělé. Děkujeme. A já bych byl velmi rád, děkuju za krásné setkání, příjemné. Moc jsme si to určitě užili, my děkujeme. A já doufám, že jsme divákům přinesli zase nějaké nové informace a věci, které by je mohly zajímat, obohatit. Já si z toho třeba osobně beru to, že nejsme na to sami. Je tady spousta lidí, které zajímá spousta věcí. A kteří všichni dokážeme nějakým způsobem najít v sobě kus toho staroslovanského pojetí, té naše jako hluboké DNA. A já doufám, že se zase někdy uvidíme a přeju moc štěstí a moc síly na to, aby si mohl dál pokračovat v této absolutně úžasné aktivitě, kterou děláš. A děkuju a na závěr bych ještě požádal, jestli bys nám klidně zatroubil. Dobře, zatroubím. Tak já vám taky děkuju za pozvání. Byla pro mě radost sdílet tady ty věci a těším se, že potkáme nejen třeba tady, ale hlavně naživo právě při našich přírodních obřadech. Děkujeme.
Mějte se krásně a hodně síly v tomto období.